4 s 1 chybou a na startu už máme Novákovou Lenku, domácí závodnici, a potom se připraví Andrýs Petr, Čichová Veronika a Štanclová Jiřina. No, ale říkám, nám tam chodí a oni to neumějí, že a oni, jak nestihnou tu ruku, tak by jako jsou tak dopředu, že už hledá tam a jak oni to nestihnou, tak my vůbec nevíme, jak to bude oni jsou všude. A jelikož já to nedělím, tak oni tak neví jak. Nevíme jak, protože holky jsou teda pomalý. No jasně, tam jde o to, tam to nestíháš tu border vůbec. Tam musíš přesně ani že jo, to nejde prostě jen tak. Někomu, kdo prostě s borderem běhá, je schopný poradit. Protože oni jsou fakt, no ona prostě to nevadí, že utíkala okolo tu novu. Přesně tak, nesněla vůbec, no. Ale tak létající poštářek nám doletěl do cíle. Hezký!